Vítejte u nového videa na kanálu Zek. V České republice se nachází spousta neobvyklých míst, která stojí za navštívení. A protože na mém kanálu jste vždy mohli vidět jenom zahraniční místa, tak se nyní konečně podíváme na Českou republiku. Tak to už nebudeme dál zdržovat a pojďme začít. Cimrmanova rozhledna u Nouzova. Na Semilsku u obce Nouzov v Libereckém kraji se dá nalézt nejnižší rozhledna v České republice. Ta se jmenuje Cimrmanova rozhledna a pokud nemáte rádi výšky a chození do schodů, tak je určena přímo vám. Pokud nevíte, tak Cimrman měl rád rozhledny, ale ne výšky. Teď se budete poněkud divit, jelikož výška této rozhledny je záporná a má minus 0,15 metrů. Rozhledna tedy nevystupuje na terén, ale je v jakémsi dolíku. Přesto však poskytuje nádherný výhled. Kromě rozhledny se dá také nalézt a vyzkoušet prototyp Cimrmanova dalekohledu nebo například šlapací telefon. Kostel s výhledem na nebe. Pokud se vydáte do Neratova v Orlických horách, tak zde narazíte na barokní chrám na nebevzetí Panny Marie. To však není obyčejný barokní chrám, na který jste zvyklí. Tento chrám byl na konci druhé světové války vystaven rozsáhlému požáru, který naprosto zničil střechu. To způsobili ruští vojáci, kteří poblíž tohoto místa narazili na odhozený Panzerfaust. Chrám několik let chátral a v 50. letech měl být údajně zbořen. Jelikož ale nebyly finance na demolici, tak se demolice nikdy neuskutečnila. Krátce po pádu komunismu začal být zdevastovaný chrám pozvolna opravován. Střechu však jakou dobu nikdo neopravil a tak se zde bohoslužby konaly pod širým nebem. To se tak moc líbilo místním a samotnému faráři, že se rozhodli, že místo taškové střechy budou mít střechu skleněnou. To tomu kostelu dává úplně jedinečnou atmosféru. Borovský most. U obce Borovsko ve vodní nádrži Švihov můžete narazit na někdy nedokončený most, který je téměř zatopený želivkou. Tímto mostem měla původně vést dálniční trasa mezi Prahou a Brnem. Výstavba tohoto mostu začala roku 1939. Po válce však byla trasa dálnice posunuta. Po mostě tedy se neprojelo nikdy žádné auto. Most se dnes nachází v prvním ochranném pásmu a je tedy veřejnosti nepřístupný. Dá se však k němu dostat v rámci exkurze, kterou organizuje Vodní dům Hulice. Národní památník odposlechu. V Žulových Lomech poblíž Lipnice nad Sázavou naleznete uměleckou galerii v přírodě s názvem Národní památník odposlechu. Ta se skládá ze skalních reliéfů, které nezobrazují konkrétní osobnost, ale takzvaná ústa pravdy, Brečnajdrovo ucho a zlaté oči. Tyto reliéfy vytvořil roku 2007 výtvarník Radomír Dvořák jako připomínku špiclování za minulého režimu. Také zde stojí socha s názvem Hlava 22. Když se už půjdete podívat na tohle pozoruhodné dílo, tak se můžete vykoupat v zatopeném Žulovém lomu, nebo se můžete zastavit v hospodě u České koruny v podhradí Lipnice. Právě zde psal Jaroslav Hašek osudy dobrého vojáka Švejka. Magický kopec. Pokud zamíříte do Moravské Třebové, tak byste neměli minout silnici číslo 35 směr Svitavy. Zde je totiž takzvaný magický kopec, který porušuje gravitační zákony. Pokud na tomto místě zastavíte s odbržděným autem, tak se vám auto rozjede do kopce. Stejně tak se vám do kopce vykutálí míč, nebo například do kopce poteče voda. Za tímto zázrakem ale není třeba hledat nic složitého, jenom vás ubezpečím, že se nejedná o žádný zázrak, ale doopravdy se jedná o optický klam. Tak jsme opět na konci tohoto videa, pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště, tak se mějte a zatím ahoj.